Myslíte, že to je možná taky trošku sobecký ze strany těch rodičů? Ale to je hrozně těžký, protože to dítě chtějí mít oba dva. A v současné době role otce je mnohem intenzivnější, než byla v dřívějších dobách. A myslím si, že to je hodně potřebný. Spíš mně se líbí takzvaný rozšířený styk. To znamená, že otec, pokud bydlí ve stejném městě jako to dítě, ho třeba vyzvedává z kroužku, napíše s ním úkoly, prožije s ním ty odpolední aktivity a pak ho vrátí matce večer. Když řekneme, jak často tedy třeba ten otec vidí to dítě v tom týdnu? To záleží čistě na domově a to je ten velikánský problém. Střídavá péče a vůbec rozšířený styk se dá praktikovat tam, kde ty rodiče spolu vychází, aby to pro dítě nebylo trauma. Pro dítě už je trauma, že se rodiče rozvedou, že odejdou, vytvoří si nový vztahy třeba a dítě se musí zvykat na nový partnery svých rodičů. A problém je v tom, že když se to dítě předávají, tak jak nejsou schopní potlačit ty svoje partnerské neschody, tak to přenáší na to dítě, protože to dítě potom se nedokáže radovat z toho, že jde k otci nebo že se vrací k matce, protože tam je vždycky taková ta tíseň, jak na to bude reagovat maminka, jak na to bude reagovat tatínek. Takže to jsou ty okamžiky, kdy nám potom říkají ty matky, že se vrátí otec a 3 dny je rozhozený, nebo zase otec řekne, že přijde od matky a je celý divný. Ale je to daný prostě tím mechanismem toho dítěte, že je to pro ní hodně, hodně náročný. Takže střídavá péče u těch malých dětí určitě ne, protože děti potřebují svoje jistoty, svoje zázemí. A byla bych spíš pro ten rozšířený styk a myslím si, že by to prospívalo i matkám, že v současné době většina matek je zaměstnaných. To znamená, že tam, kde matka nemůže, vypomůže otec. To znamená, nejsme partnery, ale zůstáváme rodiči. Ale je to potom stejně pořád o té domluvě těch rodičů. A když se vlastně ta rodina rozpadne, tak většinou ty vztahy nejsou tak dobré, jak by si člověk představoval a nějakou dobu to určitě může trvat, než se to spraví zase. Ale jsme dospělí, umíme nějaké věci nacvičit a kdybychom měli hrát, teď to nemusí být, že bychom se objímali a zvali jsme se na kafe a podobně, ale pro ty děti je důležitý, že maminka, když předává dítě, řekne tatínkovi ahoj, jak se máš, tady ti dávám Pepu, tady má věci na oblečení, hezky si to užijte a vraťte se v pořádku. A tatínek řekne děkuju, kde má Pepa bačkory a vrátíme se, užijem si to. To úplně stačí. Můžeme říct tedy, že ty rodiče by měli myslet především na to dítě? Určitě. A ne vlastně na sebe v tu chvíli? A snažit se neříkat nic negativního na toho rodiče, vyříkat se to dospělí mezi sebou, protože hodně často se stává, že se i vzkazují po dětech. Vzkaž mamince, že má špinavý tepláky, vzkaž tatínkovi, že ti má zaplatit školu v přírodě. To vůbec není optimální. To je pro dítě obrovsky stresující věc. Jak často se na vás obrací rodiče, kteří si nevědí rady s tou výchovou dětí samotnou? A ještě mě zajímá, jestli se dá říct, jestli v dnešní době víc zlobí kluci nebo holky? To se nedá vůbec říct. To jako vůbec, to, jestli kluci nebo holky, to bych řekla, že je úplně stejné procentuálně. Ale obrací se mnohem víc rodičů, než se obracelo. Když jsem nastoupila před 15 lety do poradné, tak byly spíš ty výukové obtíže. Teď máme spíš ty výchovné obtíže a navíc se nám snižuje věk dětí, s kterými rodiče do poradny chodí. To znamená, my jsme školský poradenský zařízení a děti by k nám měly docházet v okamžiku, kdy nastoupí do školního systému, to znamená v těch 2,5 letech, když je školka přijme a už takhle malé děti k nám chodí, což dříve vůbec nebylo obvyklé. Už od 2,5 let mají rodiče problémy s výchovou svých dětí a s čím? Mají pocit, že to nezvládají. Hlavně přichází s tím, že mají dítě hyperaktivní, že mají dítě vzdorovitý, nezvládnutelný a když dojde k nějakému tomu prvotnímu vyšetření, a většinou to probíhá tak, že nejprve hovořím s rodiči. Úplně optimální je, když tam je otec i matka, abych slyšela oba ty výchovní styly. A pokud se na výchově nějakým způsobem podílí i prarodiče, tak ráda vidím i prarodiče, protože ty všichni ovlivňují to dítě. A dítě vidím až ve 2., 3. sledu, protože v tom prvním okamžiku na něm nic neuvidím. Když říkáte, obrací se vlastně rodiče s dětmi, že jsou třeba jako jednotlivci, že mají jenom jedno dítě, nebo mají sourozence, kde ty problémy bývají častěji? Že má, když řeknu, mám 2 děti, malé miminko a staršího sourozence,
například o 2 roky. Bývají třeba v těchto případech větší problémy, než když mají pouze jedináčka? To se také takhle nedá říct, to je taky případ od případu, ale obecně bych řekla, že většinou chodí spíš rodiče jedináčků. A je to z toho důvodu, že to jsou většinou první děti a tam je všechno nový a rodiče se cítí nejistý. A zase jsme u té nejistoty současné generace. Řekla bych, že dříve se nad tím tak nepřemýšlelo a že ty rodiče jednali intuitivně. Měli chuť plácnout, plácli, měli chuť obejmout, pomazlit, pomazlili. A dneska tím, jak se i řeší, jestli tělesné tresty ano nebo ne, jak se řeší, jestli dítě do postele ano nebo ne, jestli mazlit, nemazlit a podobně. Já si prostě myslím, že mazlením a objímáním nic neskazíme a tím to dítě nerozmazlíme, ani když se ho bereme do postele, ani když ho utěšujeme, když je mu smutno. To jsou všechno věci, které jsou přirozené. Ale rozmazlíme ho, když mu nedáme ty hranice, když mu budeme nakupovat hmotné věci, když mu budeme ustupovat v zásadních věcech. A zásadní věci jsou ty, které jde o život. Je jedno, jestli se ráno rozhodne, že se vezme tričko modrý nebo červený. Tam mu klidně můžeme ustoupit. Ale neustoupíme mu, když bude chtít jít v tričku s krátkým rukávem a venku bude minus 40. Tam jsem striktní a tam řeknu ani náhodou, přesto vlak najede, prostě jdeš ve svetru, v bundě, v čepici. Jsou tyto problémy spíš u té generace dnešních rodičů, která je starší? Zase si naběhnu. Ano, je. Rodiče mladší věkové kategorie nad těmi věcmi až tak neuvažují a jednají spíš spontánně a intuitivně. Rodiče starší, kteří si pořizují dítě až po vyřešení kariéry, bydlení a podobně, jsou mnohem opatrnější, zodpovědnější, mají načteno víc a navíc, to je můj takový soukromý názor, někdy jsou zklamaný tím dítětem, protože měli nějaké představy a ty představy byly dlouho v očekávání třeba a teď přijde člověk malej, který jim úplně od základu změní život. Je to něco, co nemůžete vypnout, odstavit, uložit někam, pořád to funguje, pořád to mluví, pořád to vylučuje a oni někdy chodí a mně přijde, že by chtěli, abych ho opravila, to dítě. Jakože přijdou takovou cpou a mají pocit, že dítě je nenechá, že maminka řekne, no ale ono pořád mluví a já se chci přečíst noviny a nenechá mě, vůbec není schopný jakoby se zastavit. A to mě hodně překvapuje, protože když si pořizujeme dítě, tak musíme počítat s tím, že prvních 6 let je to hodně náročný a toto do něj investujeme v těch prvních 6 letech, ale myslím časově a emočně, nemyslím materiálně, tak se nám jednou vrátí. Neplatí tady pravidlo spíš taky, jaké si to uděláme, takové to máme? Určitě. Myslím si, že výchova těch starších rodičů, jak jste už řekla, je problémovější v tom, že už jsou oni sami zvyklí na svůj režim. To jste řekla výborně. To dítě jim naruší absolutně ten stereotyp, který byl měli zažité a byli zvyklí. A navíc oni byli zvyklí se starat jenom o sebe, o svoje potřeby. Takže je to tam takový sobectví, ale nemyslím to nějak ve špatném. Je to tak, prostě jsme lidi. Takže a to dítě vezme tu možnost té volnosti. Odjet si, kam potřebuju, odejít si, kam si potřebuju. Teď si spát, teď chci jíst, teď se bavit se známými a to už to dítě nedovolí. Naše povídání je u konce, už nám nezbývá čas. Já vám děkuju, že jste k nám přišla. Děkuji za pozvání a téma výchovy je tak hrozně široký, že bychom mohli mluvit stále. A navíc nic není černobílý, neexistuje kuchařka na výchovu. A pokud rodiče se necítí jistý, tak je vždycky dobrý se jít poradit s odborníkem. A s vámi, milí diváci, se pro tuto chvíli rozloučím. Přeji hezký den a těším se na viděnou příště. Sponzorem pořadu Kafe u nás je společnost Demio City.